ultimátní PAčko pro všechny. Nekecám. Tohle to je aktivní Reprobox Line 6 StageSource L2T a bez nadsázky si troufám tvrdit, že je to asi nejuniverzálnější aktivní bedna, kterou využije naprosto kdokoliv. Já jsem robertskytar.cz a pojďme se na to podívat trošku blíž. Pojďme se stručně a rychle podívat na nějaký základní specifikace. Tahle ta bedna je teda aktivní, má 800 W, což už je hodně slušný výkon. Je postavená z kvalitní překližky, takže žádný šmečko, je to fakt poctivý a hraje to pěkně. Najdete tady dva takový panely. Já začnu tady na tom, který může v lecčems připomínat vlastně mixpult, když se to tak řekne. Má dva kanály. Začneme tady dole. Je tady combo vstup, to znamená, že tam strčíte XLR-ko nebo jacka na mikrofon nebo na nástroj. Nad tím máte 20 decibelový pad na hlasitý věci. Sami si nastavíte gain. Třípásmová ekvalizace. Digitální efekty jako chorus nebo reverb, což se na hlas hodí. A potom je tady výborná věc, a to je potlačení zpětné vazby. Aniž byste o tom museli cokoliv vědět, tak zmáčknete jedno tlačítko, ta bedna sama zanalyzuje to frekvenční spektrum a vyřízne přesně to, co způsobuje zpětnou vazbu. No a na tom druhém panelu najdete takové obligátní věci jako přípojko na šňůru, to je jasný. Mimo jiný, linkový vstup, auxový vstup třeba na podklad z telefonu nebo z noťasu, jak budete potřebovat. Linkový výstup do mixu nebo do dalších beden, master volume. No a potom jsou tady takové vychytávky od Line 6, který určitě oceníte, protože je tady 6 přepínatelných režimů téhle bedny. Zase v tom vlastně cyklicky přepínáte tady stisknutím tohle tlačítka a umí se to chovat vlastně buď jako PAčko, nebo jako kombo na klávesy, nebo jako akustický kombo, nebo jako kombo na elektriku. Takže si to samo umí upravit equalizer podle toho, co potřebujete. Teď to tady mám postavený přesně tak, jak bych si to dal, kdybych měl hrát živý koncert s kytarovým multiefektem. V tomhle případě tady mám pod HD500X, který s touhle aktivní bednou jde propojit přes L6 Link, což je takový digitální rozhraní, díky kterému se s tím nemusíte nějak extra babrat. To použití je snad úplně jasný. Tady máte aktivní bednu, ze který to na vás řve, takže tu kytaru slyšíte přesně, jako kdybyste měli opravdový aparát. Mimochodem sbíráme to tady kondenzátorovým mikrofonem, abyste si udělali představu. No a současně vlastně ke zvukaři jdu normálně linkou, takže mu odpadá veškerá práce s nabíráním mikrofonem, která občas bývá dost otravná. Tahle aktivní bedna je zároveň i dost dobrý aparát na akustickou kytaru. Mám tady vlastně teda dva vstupy a na tom prvním vstupu mám teda nejenom čtyřpásmou ekvalizaci, pak tady mám ještě reverb. A nebo třeba chorus. No, ale navíc je tady ještě akustický modeling, který mi vlastně trošičku dotvoří tělo té kytary, protože asi jak všichni víte, tak akustická kytara sebraná nějakým piezem nezní tak hezky jako ta přirozená. Normálně připojený to zní asi takhle. A když si tady zapnu ten akustický modeling, tak to zní takhle. Takže tohle je fakt super. No a nejlepší na tom je, že můžete nazvučit sebe s kytarou a holku s mikrofonem. Je to strašně variabilní věc, můžete to postavit buď vlastně na podlahu jako monitor, tady si vycvaknete nožičky a můžete to postavit v úhlu 60 stupňů, nebo to můžete otočit, vyklopit tady to madlo z boku a naklonit to v úhlu 30 stupňů, nebo to můžete postavit tady takhle ze spoda do hnízda, to znamená, že to můžete dát na jakýkoliv standardní stojan. Zároveň to můžete uchytit na strop přes háčky, který můžete dát sem.
Můj názor na to je takovej, že v téhle cenové relaci je to opravdu jedna z nejzajímavějších věcí, jak už pro profesionála, tak poloprofesionála nebo úplného amatéra. Je to věc přenosná, pohodlná, jednoduchá, váží to nějakých necelých 18 kg, takže se to dá vzít i do jedné ruky. V případě, že zjistíte, že vám jedna nestačí, tak si prostě koupíte druhou a propojíte to. Tohle byl Line 6 State Source L2T PAčko, který je opravdu pro každýho. Moc děkuji za pozornost, nezapomeňte nám dát like nebo se přihlásit k odběru. Kdyby vás cokoliv zajímalo, nebojte se nám napsat komentář a nebo úplně ideálně přijít za náma na prodejnu a můžeme se spolu poradit. Tak si mějte pěkně, čau!